Dobrý večer. Dobrý večer, milí přátelé u obrazovek. Dovolte, abychom vám všem blahopřáli. Srdečně vám blahopřejeme. K čemu je vlastně blahopřejeme? No k čemu, že přišli na 34. televariety. Srdečně vám blahopřejeme, že jste přišli a poslyšte, není ono to naopak? Jak naopak? No, že diváci jsou tam, kde byli tady u obrazovek, no, a že jsme vlastně přišli my. Aha, máte pravdu. No jo. Milí přátelé, takže my vám neblahopřejeme. Není k čemu. Jo, jste pěkně doma. No, prostřed rodinného kruhu. No a jinde být ani nemůžete. Protože to nejde. Jednou jste se oženili. Jednou jste se vdali. Někdo i víckrát. No, takže sedíte doma. A myslíte si o tom svoje. No a do této veselé a radostné nálady přicházíme s naším zábavným pořadem. Soustrast. Dovolte, abychom projevili účast i divákům v Německé demokratické republice. Jistě. Liebe Freunde in der Deutschen Demokratischen Republik, wir hoffen, dass auch Sie in einer guten Laune sind und wünschen Ihnen viel Vergnügen mit unserem bunten Varieté-Programm. Ich auch. No, tak čím bychom tak začali? No, čím bychom začali? Každý začátek je, jak známo, lehký, že ano? Těžký, no. Totiž těžký, máte pravdu. Někdy se ani nedá začít, tak je to těžké. No, jako tuhle, jak seděl jeden pán před restaurací na chodníku a strašně plakal. A lidi se u něho zastavovali a ptali se ho, proč pláče. A on naříkal, protože nemůžu do hospody. Co pak, divili se lidi, někdo vám to zakázal? Ale nezakázal. Tak vám chybí peníze? Ale nechybí. Tak proč teda nemůžete do hospody? Protože nemám žízeň. Těžké, velmi těžké by bylo začít, kdybychom neměli čím. Jenže my naštěstí máme čím. Čarára. Takže začít je pro nás skoro tak snadné, jako například učesat Karla Hálu. Karlíku, promiň. Začínáme. Kde přebýváš, že sám stávám do jiter mrazivých? Pláníš jirou sám do bláhových se srdcem spoutaným. Já jsem řekou tvou bez břehu, širou plání dunajskou. Já jsem tvůj svět slzy planet, nehať si tekou dál. Vídám ohně plát, jako hvězdy zazáří. U nich uléhám do trávy, dívkám nahlížím dál do tváří. Neptej se hvězd a vstříčným břehům sejdi blíž. Řekla jsem já, to já čekám, až ty se v ní dobře ponoříš. Jen co v mojí náruč ty sám vstoupíš, vstříc výhni sluneční. Zas může žít ty bláhový sám cestou zpáteční. Ty sta širá pláň bez břehů, utonul bych v ní. Země moje matka širá, ona mě skonejší. Zapadí srdcem svým, kdo se s řekou objímá. Už mě na housle hrát říká, už se dlaní svých vln dotýká. Chladné vlny širou plání jdou. Utoneš jen víš se zvednou, kruhy pouhé dátu zůstanou. La. Koho čeho? No, že máme opět plné divadlo. No, vidíte no. To, a pak, že nejsou lidi. No, jenom jestli ty lidi nepřišli jenom v domnění, že uvidí zase medvědy. Tedy, vážení přátelé, no. Podobné domnění by bylo úplně na draka, no. Protože dneska tady nemáme vůbec žádnou zvěř. No, ale můžeme vám o ní vypravovat. No, to jistě, no, to vám můžeme vypravovat no. Třeba obsech, to no. Bych mohl zejména já jsem byl tuhle na výstavě psů. Fakticky? No, tam bylo lidí. A co psů? Tak jako psů. No. Tam byli dobermani a knírači no. A čau čau. Bambino. No, několik a no. Foxteriéři a exteriéři a obyčejní jezevčíci a policejní jezevčíci. Ale no tak to snad ne, to, kdybyste takhle řekl vlčáci, ale jezevčíci a policejní psi. To... Tajný. A to jo. A to hlídací jo. Psi tam byli no. A... Lovecký psi tam byli a takový ty psi, ty záchranáři no, taky tam byli. Tohle to mě uvádí v úžas, že vlastně psi mají taky povolání, no že jo. Jsou v tomhle ohledu jako člověk. No tak skoro jako člověk, no. To zase oni kam se hrabou na lidi, protože oni psi můžou dělat v podstatě jenom to, na co mají kvalifikaci, víte. Takový pes třeba se vyučí Vyslídit omamný jedy umí třeba, jo? A takovýho psa dáte na salaš k ovečkám a bude tam zbytečný. No, pokud to všem bača nefetuješ. No jistě, samozřejmě. Nebo ve Francii vám mají takový psy, který dovedou najít lanýže. A jeden můj známý si takovýho psa koupil, přivez ho sem a on mu tady trouba nedokázal ani vyslídit, kde budou mít žampiony. No, já jsem ovšem nedávno zjistila, že takhle se zdaleka nespecializují jenom psy. To máte u kanárů podobný. Jo. No, a můžu, já jsem tuhle byla ve Zverexu a tam měli v jedné kleci dva kanáry, víte. A ten jeden teda překrásně zpíval a ten druhý ani muk. No tak já jsem pochopitelně chtěla koupit toho, co zpívá, že jo. No a ten vedoucí mi povídá, že to nejde a že si musím koupit oba dva. Prosím vás. No mě to dohřálo. Já pane vedoucí, to už dávno nejde ani v zelenině, abych si musela s banánama kupovat i mrkev, že? No. Já chci kanára, který zpívá, on, že to nejde, že ten druhý musí s ním. Jo, pán, to bych ráda věděla ovšem proč. On, pán, tak já vám to teda řeknu. Ten druhý je jeho manažér. Ptáci mají manažéry, to je zajímavý. No. Já jsem byl, to je taky zajímavý, já jsem byl taky, nedávno jsem byl schánět klukovi žábu v obchodě. No, to je snad lepší inzerát v mladém světě, ne? Myslíte? No jistě. Inzerát na rosničku. Jo, ona šla o rosničku. No, tak rosničku to jsem skáněl. A představte si, oni nejsou, on prej všechny rosničky prej vykoupil hydrometeorologický ústav, tak mě doporučovali Revma. No tak oni se totiž žáby strašně málo rozmnožují. Asi, no. Víte proč? Ne. Protože žáby se bojí čápů. Aha, to je dobrý. Tak jsem si koupil želvu. Jo. Koupil jsem si želvu a vidíte, říká se takový pomalý zvíře a mě vám tak rychle pošla. Takhle v úterý jsem si ji koupila, ve čtvrtek pošla. Celá, jo? Celá. Tak jsem to šel reklamovat, že jo? Povídám, podívejte se, tak v úterý jsem si koupil želvu, vy jste mi říkali, že mě přežije a ona mi cípla za 2 dny a oni říkali, nezlobte se, když vy jste v úterý tak mizerně vypadali. Ale jak koukám, tak jsme se zase od těch němých tváří dostali zpět ke člověčenstvu. No, já bych řekl napůl. Jak to napůl? Teď sice následuje ukázka neuvěřitelné lidské dovednosti na volných žebřících, ale my dva, jak nás znám, my na to budeme koukat jako vejři. 4 Beno! повстречали сегодня. И для двоих все изменилось, и мир другим стал. В тот же миг мир от чего стал другим, догадаться несложно. Но невозможно об этом сказать напрямик. Так не должно быть. Нет, нет, никогда. Чтобы любовь захватила нас, ждать нужно года. А от внезапной любви, что приходит мгновенно, жди непременно, какая-то будет беда. Так не должно быть, но снова я взгляд твой ловлю и понимаю, что все это глупо и странно. И так не должно быть, но сердце стучит неустанно. Я люблю. Тысячу раз повстречаться нужно бы нам, прежде чем волю мы дать могли этим словам. Может быть, зря мы спешим, только я почему-то эту минуту за 1000 лет не отдам. Так не должно быть. Нет, нет, не должно. Но если любишь сказать «люблю», разве грешно? Миг промелькнет над землей или век бесконечный. И мудрой любви все равно. Так не должно быть, но снова я взгляд твой ловлю и понимаю, что все это глупо и странно. Так не должно быть, но сердце стучит неустанно. Umělci, kteří dovedou zaujmout i drobným výstupem. Ráda bych uvedla drobný výstup Milana Drobného, který... Promiňte, ale ta modrá opona měla by teď zrovna už nahoře a není, tak se... Opona. No tak je tam někdo u té opony? Halo? No co má být? Promiňte, já jenom, že tahle opona, tahle modrá, měla už být nahoře, že? To je možný. No. On vedoucí oponář si odskočil zatelefonovat manželce. To jo. A co vy? Já jsem rozvedený. No. A jim? No to slyším. Prosím vás, buďte tak moc hodnej a... Vy byste to udělat neuměl. Co? Vytáhnout oponu. Paní. Co? To je tak snadný, že by to dokázal intelektuál. No tak. Jenže na vytahování je tady vedoucí, víte? Aha. Já jsem jenom na spouštění, já jsem mladší oponář. No. Já spouštím a jenom na pokyn, paní. No. A především jste velmi neochotnej, že jo? Podívejte, tohle to mě neříkejte. To, kdyby tady byl Véďa, kdyby vydal pokyn, já vám tu oponu třeba rozkmitám. Výborně, jenomže ten váš Véďa tady není, ta opona musí být nahoře, tak přemýšlejte. K čemu mě to navádíte? Co pak? bohužel teda to jsou lidi. Co pak to se hodí, aby podřízený oponář přemýšlel? Já začnu přemýšlet, mě napadne, že ta opona má být opravdu nahoře a zblbnu a půjdu ji vytáhnout, ani nápad. Ty sem, ale pochopte, když to neuděláte, tak bude malér. To bude malér vedoucího oponáře. No jo, ale vy byste mu mohl zabránit. A proč bych to dělal? Poslyšte, je vám snad jasný, co se může stát? Aby ne. No. Může se stát, že budu konečně vedoucím oponářem. Já v mládí chtěl se stát virtuózem klavírním, jenže ouhá otec můj vydědil mě mezi tím. Pak moji dívku svedl mi kněz, jedna rána za druhou. A tak mi zbyl jen jazz, jsem rektem piano Joe. Mé krásné dámy, račte mě znát, jsem rektem piano Joe. Co umí zpívat, tančit a hrát, rektem piano Joe. Na hlavě bouřku je samý špás, osobním šarmem natchnej vás. Dál strší náladou, rektem piano Joe. Vždy jsem se smíchy tlou, když třeba štanga s některým strčil mi dvacku za klobouk, abych zahrál Rosemary. A dámy v létech po mně jdou, i na sklenku mě zvou. Dřív Josef, teď jsem Joe a dělám kšeft a show. Mé krásné dámy, račte mě znát, jsem rektem piano Joe. Co umí zpívat, tančit a hrát, rektem piano Joe. Na hlavě bouřku je samý špás, osobním šarmem natchnej vás. Dál strší náladou, rektem piano Joe. Samý špás, osobním šarmem natchnej vás. Váš starý, váš dobrý, rektem piano Joe. Už kolik let tu holím hosty míň či víc, a tenhle bar, tenhle můj svět, ty budou bourat za měsíc. Prachy pohřbí prach a v sutinách tu dozní potajmu ten nejhezčí a poslední ze všech slavných rektajemů. Tu bude, milí přátelé, čarovat. Ano, bude se čarovat, no. Bude se kouzlit přímo. Je, já jsem vám, poslouchejte, viděl jednou kouzelníka. To bylo něco úžasného. Toho zavřeli do skříně na jevišti, tu skříň zamkli, pak ji zase odemkli a on tam nebyl. V tom byl určitě nějaký trik, víte? To byl, v tom byl trik, jenomže nikdo nevěděl, jaký, pan toho kouzelníka už potom nenašli. Třeba se uměl stát neviditelným a zapomněl potom, jak se stát zase zpátky viditelným. Poslyšte, ptal jste se na cirkusech, jestli tam náhodou nějaký neviditelný si nechodí pro gáži? Ne, poslouchejte, nezlehčujte to, to byl tehdy skoro tragický případ. Jo. Když toho kouzelníka pak nenašli ani ty televizní majoři, tak jeho žena prodala všechny rekvizity do bazáru. Jo. A tuhle tu skříň inkriminovanou koupili nějaký Morávkovi z Libně a odvezli ji na chalupu, že z ní udělají špajsku. A jaký ten Morávek začal předělávat, tak objevil dvojitou stěnu a mezi těma stěnama byl ten kouzelník. On se při té produkci nějak zašprajcoval a nemohl ven, víte. A jak dlouho byl vlastně v té skříni? No, prej asi 4 měsíce. To, víte, že už měl taky hlad. Hladový. No, tak ty Morávkovi mu ohřáli lečo nebo co a pak ho vzali vozem do Prahy. A že nevolal o pomoc? No proč? On ten Morávek je docela dobrý řidič. Ale no tak já nemyslím v tom voze, já myslím v té skříně, proč nevolal to jsem vám zapomněl říct, on tehdy o něm měl vzteky, že se mu to nepovedlo, víte? On už taky nekouzelníkuje, on toho nechal nervy, víte? On je teďko dělá vedoucího v papírnictví. To jde, ale má to pořád v krvi, tak když se sejdou dobrý zákazníci, tak jen tak čistě z legrace nechá třeba zmizet alobal, nebo naopak vyčaruje skládaný toaletní papír a podobně. No to je ale zvláštní, já znám taky jednoho kouzelníka, který toho taky nechal, nějaký Břetislav Piskáček, teda on si říkal Piskány. Jo, Piskány, no to byl známý. No přece jeho specialita byla, jak měl tu asistentku, kterou rozřezával vedví pilou. Ano, opoutí hodně, já se pamatuju. A co ta asistentka dělá? Ano, tak děkuju, ta si žije dobře. Jo? To víte, má 2 invalidní důchody. No jo, no tak jistě. Ovšem, ono, s každým to tak dobře nedopadne. Víte, někdo prostě neunese ten fakt, že má najednou poslávě. Jo? To třeba taky velice známý kouzelník, ten Karas Borsalino z Hodkoviček, jak vytahoval ty králíky z cylindru, znala jste ho, ne? Jo, neznala. No tak ten už taky nevystupuje, víte, protože jeho 3. žena si to nepřála. Nějak taky mu otrávila králíky, představte. A čím? To jedem na králíky. A ten právě z toho, víte, že už teda není Karas Borsalino, že už je spíš teda jenom Karas. Ten vám z toho dostal úplně komplex méněcenosti. Ale no tak co pak, to se dá léčit, že? Ovšem, měl být k psychiatrovi. To on byl, u psychiatra, ovšem tomu spíš přitížil. On vám vstoupil teda do ordinace toho lékaře a povídá, pane doktore, já se cítím zoufale bezvýznamný. Mě každý přehlíží, jako bych neexistoval, pane doktore, a ten doktor povídá, další prosím. No ale abychom se vrátili ke sundenému čarování. Velmi správně, ano. Vrátíme se ke slíbenému čarování, které bude následovat a které předvede populární a sympatická dvojice manipulátorů z Německé demokratické republiky, Peter a Lonhi. Dobrý den. Dobrý den, pane Horáček. Paní Skálová, vás už jsem neviděl. Dobrý den, jak se máte? Koukám, že už máte nakoupeno na sobotu, na neděli. Já koukám, že vy taky, víte. No, tak jsem. Ta vaše, to vám řeknu, ta se má. Vy všechno nakoupíte, no. Podívejte, paní Skálová, ta moje ví, že jsem sklerotický, víte. A že my sklerotici, my seženeme, na co si vzpomeneme. To je dobrý. Mě bolej nohy. Já taky si na chvilinku sednu, pojďte si taky sednout, pane Horáček. Vždyť vy vypadáte taky jak ten Laurel a Hardy po maratonu, že já nikdy nevím, který je ten tlustej. Tak já se posadím na chvilku, tak ono, u řezníka to šlo dneska rychle, paní Skálová, ale v kotvě, tam byl Binec. Blázinec. To víte, pátek. No jo, helejte, pane Horáčku, v pátek já bych si vždycky přála být bodík. Víte? Jako, proč podík? Ano, abych měla 3 ručičky, víte. No, dobrý, to říká doma. A co pak, paní Skálová, co pak budete vařit v sobotu a v neděli? Co pak jste tak to já jsem sehnala krásný kotletky, kotletky, víte. No, tak jsem si říkala, hele, uděláš to na lišejníku a je to. Jako na lišejníku, v době potravin ho měli islandský lišejník ve vlastní sušině. Hejte, to musí být něco báječného. 1 pixlička, 60 korun. No jo, no tak ono podle ceny, paní Skálová, nemůžete vždycky soudit, víte. Já jsem nedávno koupil za 30 korun takový černý bobule s peckama. Jo. A vyhodili jsme je. Zkažení? Asi, nám to nechutnalo. Ale poslyšte, ne, to byly ty černý olivy a ty jsou vynikající. My jsme měli dojem, že oni trošku jako smrdějí. No. Ale interesantně, jihem. Hele, to my je dáváme do hovězího guláše. Jo. A oni existují taky zelený olivy a ty já zásadně dávám do bramboračky. Prosím vás, vy jste jak naše sousedka, to je taky taková experimentátorka, ta prej dává do bramboračky cury. Cože? Cury. Cury do bramboračku, no to je barbarství. Cury jedině do pajšlu. Jo, do pajšlu. No jo. A tohleto čili, zásadně do držkovky. Zásadně. Ale držky taky, ale jo? Taky držky vedle toho, helejte, ale co my milujeme v rodině? Francouzskou hořčici. Ježiš, to je ono? Nejte, to je ono. Pane Horáčku, k tomu, když seženu koňský salám, to je delikatesa. Jo, to věřím, A podívejte se. Co to je? Polipy v tomatě. Ježiš, polipy, s tím se chodívalo doktorovi. Ale ne v tomatě, ne? Ne, to se bývalo v tom. Helejte. To je tohle. To jsou ty španělský mušle za 16 korun. To jsou mušle vevnitř, to je světový, To dá, oni nevypadají. Víte, oni nevypadají. Ono, když to otevřete, víte, tak oni jsou to takový jako takový vošklivý zvířátka, víte. Já se na to nedívám. Já to takhle umelu, rozumíte? A udělám z toho čufty. Čufty. Pane Horáčku, rozumíte? My na jídle nešetříme. My jsme gurmáni. Když jste tohle, tak to jistě. My jsme si nějak zapovídali. Já musím jít, než se starý vrátí z porady. Já taky musím, já ještě musím sepnout 3 spisy. Pane Horáčku, kolik je vlastně hodin? 11:45, paní Skálová, to je dobrý. To jsme to rychle, víte. Tak nashledanou. Ruce líbám. To nemůžete vážat. Nemáme sice. Pozdravujte pana manžela. Taky tak. Teda vy choď. Choď, ano. Nashledanou, paní Skálová. Nashledanou, pane Horáčku. Podívejme se na Horáčka. On si klidně chodí v pracovní době nakupovat. To se podívejme na tu Skálovou. Dopoledne a ona si courá po kšeftech. Lidi nemají morálku, Ale to, abych příští pátek vyrazila ještě dřív. Tak jsem vám, kolegyně, tuhle někde čet, už nevím kde, že v jistých skladech došlo k nesplnění vydodání. A tak jsem si zase uvědomil, ta čeština, víte, jak je to nádherný a bohatý jazyk. No jo, jenomže Japonce o tom budete těžko přesvědčovat, já nepřesvědčuju Japonce, já přesvědčuju vás. No já jsem přesvědčena. Takový já nejradši přesvědčuju. Čeština je přímo královská řeč, že? No a člověk se ji hravě naučí. Já si nepamatuju, že bych se někdy biflovala český slovíčka. Ale no tak to je zase něco jiného. To je tím, že jazyk je, čeština tedy je jazyk vaší paní matky. Právě. Teda tatínek mluví taky skoro plyně, že? Ale poměrně málo. No tak proto se říká mateřština, ano, ne otcovština, že ano. Víte, mně se na češtině líbí, jak je tvárná. A co obdivuju je, kolik má homonym a kolik má synonym. No já ne, že bych to obdivovala, ale já zase vím, kolik má anonym. Co? 30 korun. 30 korun. U nás v domě je nějaký řeřicha, tomu, když dáte potřebný podklady, tak vám napíše anonymní dopis komukoliv a kamkoliv. Teda oni se to nějak lidi stydějí psát, takže ten řeřicha, ten má obrovský obrat. A jaký má výsledky? Představte si, letos byla v jednom podniku 3krát kontrola. Díky řeřichovi. Dobře, ale já nevím, proč do toho pletete anonymy. Já mluvím o homonymech a synonymech, to snad víte, co to je. No, co? Homonyma, to jsou slova, která znějí stejně a znamenají každý něco jiného, že ano. Třeba drahou a drahou, jedu drahou se svou drahou. No tak pozor, tak to přede mnou neříkejte, nebo šoupnu řeřichovi 3 pětky a pozítří to ví vaše paní. No tak jedu drahou se svou drahou manželkou, samozřejmě. Manželkou, to jste neřekl. No neřekl, já vůbec říkám nejedu, to byl jenom příklad na homonyma. Ale já vím lepší, podívejte se, na pohotovosti zvoní telefon. V telefonu se ozve mužský hlas, halo, prosím vás, pane doktore, přijeďte, mám nemocný dítě. A doktor povídá, a jak je starý? A on pále, starý je pendrek, ale dítě mi stůně. No vidíte, tak to je to tež, starý a starý. To jsou takzvaná homonyma. A což teprve synonyma? No to je strašné. No ne, no tak to jsou zase slova, která znějí různě a znamenají přibližně totéž. Třeba pusa, polibek. Ráno, jitro. Zavřeno, přejímka zboží. No, nebo kolik je v češtině možných výrazů, slovesa utéci, tedy rozumíte, významově stejných, třeba můžete říct vzíti roha, nebo... No, vzíti nohy na ramena, nebo frnknout, že jo. Pláchnout. Zdrhnout. No, a jsou situace... Zdejchnout se. A jsou speciální situace, kdy je těch možností ještě mnohem víc. Ještě víc. No jistě, třeba podívejte, v restauraci přijde číšník, zavolá vrchního, pane vrchní, utek nám host bez placení, jo. A vrchní se zeptá, a co měl? Číšník řekne fazolovou polívku, hrachovou kaši a zelný salát. No jo, řekne vrchní, tak ten neutek, ten uletěl. Aha, ano. Čeština je krásná řeč. To mě mluvíte z duše. A je to přímo ideální jazyk, že? Člověk se s ní domluví všude. Prakticky až ke státním hranici. Jo, jistě. Ačkoliv, víte, teď přijde na scénu host a s tím se nedomluvíte česky. Vy myslíte Chris Doerkovou, ale s tou já se domluvím. Vy mi budete tlumočit a je to. Jo, no jistě. No počkejte, abyste mě nepřeceňovala, já nejsem šrámek. Já na vás taky nechci stříbrnej vítr. Já nemyslel Fráňa. Vítám nejpopulárnější interpretku populárních písní Německé demokratické republiky. Vítáme Chris Doerk. Dobrý večer, paní Doerková. Já jsem Bohdalová, tohle je můj tlumočník. Guten Abend, Frau Doerk, ich bin Bohdalová und das ist mein Dolmetscher. Těší mě, dobrý večer. Já bych se vás chtěla na něco zeptat. Ich möchte Sie etwas fragen. Ja, fragen Sie. Prosím, zeptejte se. Tak nestojte tady jak hruška v poli a poraďte mi, na co se mám zeptat. Stehen Sie hier nicht wie ein Birnenbaum in einem Felde und raten Sie mir, was... Nee, Wonavi. Nicht Sie, Sie. Ich verstehe Sie überhaupt nicht. Ja, vůbec ničemu nerozumím. No, hlavně, že to víte. Hauptsache, dass Sie es wissen. Wissen Sie was? Ich werde jetzt ganz einfach singen. Víte co, já budu jednoduše zpívat. To je nápad. Das ist ja Idee. Ale nechci to. On nicht singen. On singen strašně falsch. Vy singen. Jo? Jak se řekne německy zlomte vás? Zlomte vás? No. Wie sagt man Deutsch Hals- und Beinbruch? Hals- und Beinbruch. Hals- und Beinbruch. Hals- und Beinbruch. Zlomte vás. Ich schrieb die erste Zeile auf und fühlte mich schon als Poet, doch fand ich keinen Reim darauf und seitdem find ich Lyrik blöd. Es kommt so oder so, sagte Tante Marie, die verstand allerhand von der Philosophie. Überhaupt, wenn man glaubt, es kommt so. weil mir in Dresden irgendwann mal so ein Rembrandt-Bild gefiel, dacht ich, du fängst jetzt selber an und malst ein Bild im gleichen Stil, was ich auch fast verwirklicht hab. Doch als es dann am Tag darauf im Konsum keine Pinsel gab, gab ich die Malerlaufbahn auf. Es kommt so oder so, sagte Tante Marie. Ich verstand allerhand von der Philosophie. Überhaupt, wenn man glaubt, es kommt so, ist das dumm. Denn es kommt immer prompt, gerade andersherum. Es kommt so oder so, sagte Tante Marie. Die verstand allerhand von der Philosophie. Überhaupt, wenn man glaubt, es kommt so, ist das dumm. Denn es kommt immer prompt, gerade andersherum. Denn es kommt immer prompt, gerade andersherum. Teď bych ráda ohlásila vystoupení Československé televize, který zatančí na hudbu balet a bude tančit na hudbu. Takže to bych... To je šlendrián, já vím, ale já jsem úplně všechno zapomněla. To je skandál, to já jsem... Představte si, teď to přinesou. To je krásně, s dovolením, já bych si jeden, já mám nervy. Já jsem vyrazil pár korun z reprefondu na pohoštění zahraničních hostů, jo? Tak dobře, jo, pardon. No a oni to přinesou teď, ty chlebičky, když už je skoro konec programu. A oni zahraniční hosti už jsou pryč. No to by nebylo, ale my už to nestačíme sníst teď. A víte, že to je škoda. No to jsou... Jsou vynikající. No to jsou prej letošní. No. Co kdybychom nabídli divákům, co? Myslíte? Za tu dobu už určitě vyhládli, že? Myslíte, že vy si vzali, no, že mají hlad? No, tohle tak, ten je můj. Tak to zkusíme, no. Tak, no. Máme to vyhodit, tak to... No neupejtejte se. Prosím, vemte si. No, dobněte si. No, prosím. No, vy si taky vemte. Vy si taky máte chuť? Ne? No, prosím. Tamhle ten pán, vidím, že má podváhu. Pozor, na oděvy, ty chlebičky jsou takzvaný padací. Budeme kousek dál, budeme mezi vás, takhle nabídneme. Já bych s tím neupadla. Tak, vemte si. Tady hned na kraji, takhle. Prosím. Berte si, no, jsou dobrý, opravdu. Prosím. No, bodej byste si nevzal. V kterém divadle se vám tohleto poštěstí? Vemte si, tohle ten už je načnutej, no, ale jestli se neštítíte... Pardon, vy už jste měla, neměla? Ne, vy taky ne. Kolegyně, prosím vás, všímejte si, kdo měla, kdo neměla. Ale já si všímám, já už mám poslední. Dobrou chuť. Ať vám slouží. Jako letním svítíš mi v tmách. Radši řekni, kam jsi zasplách. Ty jsi můj cíl, tebe mám rád. Kde jsi byl, nezkoušej lhát. Přísahy, teď už je čas. Dřív než láska spoutá nás. O vela, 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 bach. Letní noc, letní noc. Té se nemůže lhát. Letní noc, letní noc. Řekni, že mě máš rád. Jako růže orosená, slibem muže oblouzněná. Ty jsi můj cíl, dávno to vím. Kde jsi byl, přiznej se s kým. Přísahej, teď už je čas. Dřív než láska spoutá nás. Letní noc, té se nemůže lhát. Oči slepí, nádherná tvář. Jenže trpí, nepojď si lhát. abych tím. Stačí říct, to bylo dřív. Přísahy, teď už je čas, dřív než láska spoutá nás. Letní noc, jsem nem provoněná. Letní noc, muže poznamená. Žilbapa, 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 muž je jako vyvolavý pcháč. Vezme sako, mě zbude pláč. Na každý krok, aby měl stráž. Tak co s tím, ráda mě máš. Přísahy, teď už je čas, dřív než láska spoutá nás. Svítím ti tmou. Tak to řekni, že budeš mou. Letní noc promarněná. Oba nás poznamená. Přísahy, teď už je čas. Láska spoutá nás. Letní noc, já poznamená. Letní noc, poznamená nás. Vážení přátelé, nastala chvíle rozloučení. Naše televariéta je u konce, doufáme, že vás nesklamalo a že si každý našel něco pro sebe, pro svůj vkus a že jste se tak rozptýlili trošku. No tak jak jste se bavili, nevíme samozřejmě. No, se můžete zeptat. Vy se můžete zeptat. Ale no, vy se můžete zeptat diváků. Jo, diváků? No diváků. Myslíte? No, no tak počkejte, tak pozor, mikrofon kdyby byl nějaký, já bych to zkusil, já se zeptám. Rozumíte? No. No jistě, no jo. Tak proč se to nedovědět hned, že jo? No. Pardon, koho bych se tak... Můžete mi říct? Támhle ten pán vypadá tak sympaticky. Jak se vám to líbilo? No mě moc. Jo. Děkuju vám. A třeba vy, co vy? Velmi pěkný program. No. Děkuji. A co vy? Jsem nadšená. No. Vy ještě jíte, koukám, no, si to... Vy si to šetříte, že jo? No a co byste nám řekl vy třeba o programu? Co říct a neurazit, že? No. Já jenom lituju toho, že jsem tak slušný člověk a že jsem tady zůstal až do konce, protože já opravdu jsem tak nevtipný uvádění neslyšel už leta. Děkuji vám. Abych to upřesnil, jo, tak s takovouhle zábavou se můžete jít klidně vycpat. No jo, no to bylo řečí, abych já si všímala. Já si všímala, ale byste si nevšiml. Ten pán nedostal chlebíček.